Vážení návštěvníci, když nemůžete v této složité době navštívit naše prostory Slováckého muzea, chceme vám alespoň touto cestou ukázat některé z našich nejunikátnějších předmětů z našich sbírek. Jsou jimi především v této předvelikonoční době kraslice z let 1941 až 1944, které jsou součástí ucelené kolekce kraslic, které shromáždil první vědecký pracovník Slováckého muzea Antonín Václavík. Kraslice byla v lidovém prostředí považována za samozřejmě velikonoční artefakt, byla symbolem života a plodnosti, ale byla považována také za dar a jakýsi projev lásky. Mladé dívky zdobily své kraslice především červenou barvou, která byla považována za barvu krve a symbolem vznětu. Dívky také motivy, které byly rostlinné, erotické či lunární, doplňovaly nejrůznějšími texty, nápisy i věnováním. Postupně se však kraslice staly záležitostí žen, které svou techniku předávaly z generace na generaci, a proto se nám nejrůznější techniky výzdoby kraslic, jako je gravírování, batikování, zdobení jezerní sítinou a nebo lepení slámou, zachovaly až dodnes. Naše nejskvělejší krasličářky, jako jsou paní Marie Hrobařová, Marie Vlčková, Zdeňka Rajsiglová či Taťána Malinová, jsou oceňovány městskými, krajskými, ale i celostátními oceněními. Pokud byste chtěli a inspirovali se kraslicemi z našich sbírek a chtěli si k letošním Velikonocům některou vyrobit, můžete se podívat na naše webové stránky Slováckého muzea, kde najdete několik technik i mnoho motivů v našem katalogu kraslic. Nyní jsme si představili vzácné kraslice z unikátní sbírky Antonína Václavíka a příště si řekneme něco o dalších předmětech z předvelikonoční doby, hrkačích, klepačích a řehtačkách.